OK, takže čau ves lidi, já vás vítám u dalšího videjka, já jsem samozřejmě Vojta, samozřejmě jsem Boxu.cz a vítám vás u třetího dílu ze hry Mighty Eater's Edge. A jo, je to třetí, doufám, je to třetí, je určitě to třetí. Takže, tohle bylo poněkud rychlej úvod, ale to vůbec nevadí, my jdeme do hry, vůbec jsem zase nehrál od minule, je to sice poměrně dlouhá doba, ale nevadí, nehrál jsem vůbec, takže budeme aspoň tam, kde jsme skončili. Někdo mi to dneska psal do komentů, jestli bude třetí díl. Ano, slíbil jsem ho, bude, dneska bude, jsem doufám, že trošičku zábavnější a ne tak unavený, jako ten předchozí, který byl opravdu hodně unavený. Jinak, jedna taková novinka, už od teďka needituju, nebo aspoň budu se pokoušet editovat v programu Adobe Premiere Elements 11. Takže, pro vás sice žádná novinka, ale možná se zvedne ta kvalita, snad po nějakým čase. OK, takže my jsme skončili tady u nějakého toho Hulka, ne minule, nebo my jsme to skončili. Co máme za úkol, se podíváme. Čekajte, tapko, ne? Přejdi přes nájezd a vyhni se tak po uličním bloku a dám přes střechy, se dostaň ke vchodu do obchodáku, dostaň se přes všechny poldy. OK, takže máme, tento výtah je ovládán, tam se musíme dostat, OK. Ej! Hej. Já jsem umřel. Ne! Tak to byl fail úvod, pane bože. Nevadí, jdeme dál. Takže kudy? Kudy? Sakra, kudy? Tady to vyskočím, třeba cokoliv takto. Hop. Jsem bez zapomněl, jak to hraje, pane bože. Pojď nahoru, holka, pojď, to zvládneš. Super, a přeskočím to. Ne, takže tudy prej ne. Takže ne, jo, tak to je vážně, že jakože super. Hop, že by? Ne, tak takhle to taky nebude, to je dobrý, to je fakt super. Koukám, že máme výborný úvod, teda to je vážně, že super, tak zkusíme po schodech jako civilizovaní lidé. Šup nahoru. Aha, tak tady to asi půjde. Hop, jsme zatím, výborně. Kam dál? Potřebujeme tam. Takže tady přeskočíme plot, šup, kapiny, výborně. A další rampa, nebo další rampa, jump. Kotrmelec krásně, jak kdo, třeba jak Chuck Norris, třeba. Tak tady by to šlo, jdem takhle běž. Oběhneme, odrazíme se, ne, takhle asi ne, dobře, nevadí. To se může stát. Op, ne, takhle, taky ne, to nevadí, vůbec nevadí. Ne. Tak už je dobrý vědět. To jsou policajti? Ne. To už jakože špatný, jo. To nějaká tyč, lezem po tyči, aspoň něco. Zkusíme to. Pojď, holka, pojď. Skoč. Aha, tak jsme zase umřeli, ach můj bože. Pojď, Julka, pojď, skoč. Oh. No, skočili jsme to, aspoň něco. Takže jsme zase tady zpátky a vlezme zase tady, tak jsme vlezli předtím. A tady po červňoučkém okapíčku vyšplháme nahoru. A zkusíme to jumpnout tamhle na ten chladič, nebo co to je. A hop. Dobrý. Oh. Jo, tak takhle asi ne. To je docela blbý, ale. To je docela hodně blbý. Tak taky ne. Já tě zbiju, pojď. Ne, to jsem umřel, ne. OK, takže jsem tady někde zpátky, doufám teda. Já jsem teď musel udělat dlouhý střih, takže vůbec. Šílený, fuj. Takže půjdeme sem nahoru. Kapiny, šup. Já jsem to asi půl hodiny, ne, bych zase kecal, čtvrt hodiny jsem tady nebyl u kompu. Pojď, skoč to. Tak,
dneska to je fakt den, ježišmarja. A ještě nedám ani tady to, pane, mě jebne. Jestli já... No, netrefí se, prosím tě. Kam mám skočit, řekni mi to. Pojď, jsi ještě druhý. Dobrý. Jo, já jsem škodnil. Super, tak aspoň něco mi vyšlo. A teďka máme čas. Že my se musíme dostat podle mě. Tady na ten. Z toho pak tam. No jo. Jak? Tohle. Se mi nezdá. To musí skočit tam, to přeci. To není, musí přeci. Tak hop. Jo, to, já to věděl. Jenom musíte být trošku šikovní. Co to psalo? Kam mám jít? Ne, kam mám jít? Ah! Hop, to by šlo. Ježiš. Jako vážně? Asi po okapu, co? Je vrtulník, to je fakt výborný. Hop, dolů, skoč to, ne? Skoč, dělej! Nevadí, ale běž trochu. Tady jde o život, pane bohu, a ty tady valíš na zemi. Odkaď po mně střílej. Tamhle je frér. A tam je druhej. Ok, já musím po tamhle tý klimušce. Nebo co to je? Fauď, holka. Ti věřím. Skoč. Skoč. Čau, chlapci. To je špatný, to je blbý. Můj bože, aspoň jsme tady, nevadí. Jdeme na to. Tady to přelezem. Vyskočíme. Vedle. Nic jsem ho chytnul. Boha. Dneska to bude opravdu rage díl. Super. Další super díl. Díky mým bratřičkům. Děkuju. Klid. Vedle. To není možný, to je normální. Čak Norris ten chlap. Tak pojď. Tam pojď. Nahol tu buchačku. Někam schovat, běž holka. Tak tohle to je vážně účinná schovka, podle mě, tě. Se krčí. Ale levým shiftem. Vidíš. No, aspoň. Odkud střílí? Hele. To není vtipný, to vůbec není vtipný. Mě došlo náboje, to není moc vtipný. Yes! Kam teď? Tamhle. Takže okap. Opiny, pojďme, lezeme nahoru. A už to vylez, nemusíme skákat, ne? Jasný. Jo, tady musíme vylézt nahoru. Tady to sjedem. Oh, ty vole, myslím, že se nechytne, ježíš a selek. Bych to nedělal znova, jakože už. Těch se to vykopává. Jo, takhle. Po... Ty jsi... Aha, už jsem myslel, že furt padá. Nevadí. Co teď?
Já musím nahoru, ne dolů, jasně, už jsem to pochopil. Proč ne? Jump, výborně, dobře, dobře. Ale z nahoru, no. Jaký jsem, ještě vejš? To nejvejš, to nejvejš. To pampelišky. Jak by řekl Pedro. Vedeš si dobře, díky, ale mně to tak nepřipadá, jakože. Kdybych asi tak stokrát nezebnul, tak ti to možná uvěřím, ale dobře. Jump. Šup nahoru. Pam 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 pam. Yes. Jsme tu. Aspoň něco. Dobrý, jdeme dál. Tady se ne, tam asi ne. Ježiš. Ježiš Mario. Dobře, yes, to mi vyšlo. První věc, co mi dneska vyšla. Jo! Tak, aspoň něco, že ano. Já se jenom když tak omlouvám, že moc nemluvím, ale já se snažím trochu soustředit. Protože by to nebylo jakože úplně, ale úplně fail. By to nebylo uber fail, tak snažím aspoň maličko soustředit. Tady nějak asi vyjumpnem, předpokládám. Tady asi taky něco jumpnem, předpokládám. Nevadí, nic se nestalo. Jo. Kam jakože? Kam? Takovou jsem chytnout jako, jo? Jo, jakože pozdí možná, co? Já jsem chytrý. To je jakože vážně. Jo, jakože vážně jsem spadl úplně dolů. Ach, můj bože. Kde jsme? Jo, aspoň je tak dobrý. Takže takhle na roh nemůžu skákat, to víme. To víme, protože prostě se nechytnu potom. Zkusím já tu... Ne, takhle taky ne, to víme. Výborně. Rozběh, jump. Tak takhle to taky nepůjde, to víme. Já myslím, že dneska skončíme tady, protože... S mým rageováním, ty vole. Klid. Pojď mi skoč. Klid. Yes. Dobrý. Když na to jdeme v klidu, tak je to v pohodě. Jo, je to v pohodě. Zatím. Vezmeme to nejvejš zase, ať můžeme vyskočit co nejníž. A jak jinak... bože, tohle to bude díl zase, ježiši Kriste. Až tady budu 20 minut, tak to ukončuju a je mi jedno, že to bude celkově asi tak 15, ani možná ne, ale fakt dneska to nemám navíc. Dej mi to. Zhebni. Yes. Co dám? To nechci, díky, já se tady odjumpnu. Ok, tak ne. Zpátky a jump. Dáme jumpy, jump. Chytni se. Yes, tak to bylo dobrý. Hop. Kam dál, tady bude jump. Už se tam vedle tak dupat, já vážně už se neudržím, a něco jim řeknu. Má cenu tady ten díl vůbec vydávat? Má to vůbec cenu dávat na YouTube, dělat si tu práci s tím editem, renderem a vším? Nedupejte tam, prosím. Pojďme. Šup a jump. Dobrý. Nahoru. Ne. Nahoru.
tam jsou dveře. Dobrý, rozhrazíme dveře. Běžíme nějakým krásným obýváčkem nebo chodbou, nebo co to je. Záchody. Tudy ne, tudy ne, tudy jo. Výtah. Mačkáme. Teďka to trochu vyšlo aspoň. Teď klid. Uklidňující hudba samozřejmě ve výtahu, jak jinak. Jenom chci upozornit, že tady ten díl bude nejspíš už poslední, protože nevím, už myslím, že si toho Mirror's Edge bylo přece jenom docela hodně, takže tři díly úplně by stačily podle mě, nebo stačí úplně, a nevím, kam mít tam. Takže tři díly podle mě budou stačit, ale kdyby tady bylo nějak hodně lajků, třeba 15 a více, nebo 20 a více, což už asi nepředpokládám, ale kdyby náhodou, tak určitě bude, ale pokud tady bude taková ta normálka, třeba se jakože 5 nebo tak, tak asi už nebude další díl, protože přece jenom to není série, že ano, je to pouze gameplay. Super, a jak se tomu dostat, mi řekni. Jo. OK. To bylo co zvláštní. Pojď a hop. Skrčíme se a jdeme zase klimoškou. Takže tak, no, takže to bude asi jakože poslední díl, pokud tady opravdu nebude hodně lajků, což je pro mě 15, 20, tak nějak. Nebo samozřejmě více. Takže tak, je to jenom na vás samozřejmě. Nechci vás nutit do nějakého lajkování, to vůbec, ale prostě tak. Co to je za fréra? Já ho mám jako... Já ho mám dohonit, jo? Dohonit ho mám. Nebo doběhnout. Na mě čekáte, hodný kluk. Pojď sem. Tak vážně mám udělat. Ne. OK, takže tohle to bude hodně těžký a myslím, že už to pomalu ukončíme, protože... Jo. Tady nikam dál nemůžu? Ne, OK, nevadí. Běž. Tady nikam dál taky nemůžu? Je to nějaký čudlík, tam je výtah. OK, to mi nedošlo, sorry, můj hloupost. Ale tak pojďme rychle. Neprůstřelný sklo, to je super. Čau chlapi. Au, jak to? To je neprůstřelný přeci. Tak už ne. OK. Já už to asi pro dnešek ukončím, protože toho je na mě vážně hodně už. Už nezvládám. Říkal jsem 20 minut, že to ještě tady bude, tak už to skončím. A už tady 22, skoro 3. A furt umírám, což je ještě víc depresivní, než to může být. Ach, můj bože. Kam teď? Pojď. Já zkusím nějak utíct, nebo... Ještě zkusím... Ježiš. Tak to bude. To bude těžký. Ale tady to vyskočíme. Aspoň to svítí. Vyskočíme, ne že to přeskočíme, Ježiši Kriste. Poslední pokus, už jsou za mnou. Super, kam dál? Běžíme pod rozdí. Tady ne, OK. Doleva. Sem, doprava. Nahoru. Podpěry a strojovny. Tudy nebereš, prosím tě, chlape.
tam to ještě bych mohl doběhnout. Pojď, naběž! Ježiši Mario, běž! To je můj dětský hlásek. Kam teď? Já bych chtěl třeba jako nějaký uložení místo, nebo... OK, já už to ale ukončím, protože vážně už je to dlouhý a teďka zase tady vymýšlet něco, jak se dostanu nahoru a už po mně nejdou aspoň, nebo doufám. Ale už toho prdneček necháme, bylo toho poměrně hodně a na mě toho je opravdu hodně. Spíš opravdu moc. Takže jo, díky za tohle videa, pokud se vám samozřejmě trochu líbilo, dejte like, budu to moc rád. A uvidíme se příště. Takže... Vylez víš. Neříkej. To se asi snažím, ty chytrej, fakt. To by spadlo cihla na hlavu, je to vidět. No nic, takže jo, díky moc a čau.